Chelsea dokončila svůj třetí letní nákup. Z Real Madrid přichází španělský útočník Alvaro Morata. V dnešním videu si ukážeme, proč musel opustit madridský velkoklub, z jakého důvodu si ho vybral Conte, ukážeme si jeho přednosti, ale zároveň i slabiny a vysvětlíme si, jakým způsobem by mohl nahradit Diego Costu a jak by mohl posunout Chelsea. V neposlední řadě se zaměříme i na to, co by mu naopak mohlo chybět, nejenom na rozdíl od Costy, ale co by mohl být takovej zádrhel Moratovy kariéry v Chelsea. Začneme jeho situací v Madridu. Minimálně z mýho pohledu je jeho odchod 100% špatným tahem. OK, po finanční stránce je všechno v pořádku. Real ho prodal za hodně peněz a v Madridu zkrátka umí prodávat hráči, umí si zpeněžit a dokážou dát svým hráčům hodnotu, i když nenastupují úplně tak pravidelně jako v jiných klubech. Takže si, že Morata patří k nejdražším hráčům, který se kdy prodal. Je to nejdražší Španěl, který kdy přestoupil. Takže je to hodně peněz. Ale na druhou stranu, pokud se podíváme na tu sportovní stránku, tak si nemyslím, že Real udělal dobře, protože z mýho pohledu je Morata lepší a zároveň vhodnější pro Real než Benzema. Už jen faktor, že Benzema odehrál skoro jednou tolik času v letošní sezóně, přesto dal Morata o jeden gól víc, zase vypovídá hodně o tom, jaký je rozložení sil mezi oběma útočníky. A z mýho pohledu je i typově Morata mnohem vhodnější do Realu, protože je lepší při protiútocích, rychlejší, silnější v soubojích jeden na jednoho, OK, v kombinaci lepší Benzema, ale celkově se mi Morata hodí do Realu mnohem víc. A tenhle tak, nebo jeho prodej bych chápal v momentě, pokud se Ronaldo přesune do útoku, vlevo bude Asensio, vpravo Bale, anebo Bale půjde doleva, vpravo bude Lukas, tak pokud by se rozhodl Zidane hrát tímhle stylem, tak bych tomu rozuměl. Ale pokud chce nechat Ronaldo na levém křídle, nebo bude hrát na dva útočníky, tak tomuhle toho určitě nerozumím, protože a nesouhlasím s ním. Protože z mýho pohledu je Morata mnohem vhodnější pro Real. Mezi jeho největší předností patří práce s míčem v rychlosti, skvělý pohyb bez míče při protiútocích, hra hlavou a nekonečná energie při napadání. Alvaro nemá jednu přednost, kterou by vynikal a byl v ní nejlepší na světě. Ale je to komplexní útočník, který umí od všeho trochu. Pro Conteho je hodně důležitý, že sehnal nejenom kvalitního útočníka, který dokáže dávat góly, ale zároveň i někoho, kdo dokáže makat při napadání, stejně jako to dělal před ním Costa. To je práce, kterou si každý fanoušek možná nevšimne, ale bezesporu je nesmírně důležitá. Zároveň dává spoustu gólů hlavou. V roce 2017 jich dal více pouze Fernando Llorente, konkrétně 7, zatímco Morata zbylo tým 6 a například taky Ronaldo dal gólů hlavou pouze 5. Celkově letos v lize střelil pěkných 15 gólů, jak můžete na grafice vidět, tak 8 pravou, 6 gólů dal hlavou, 1 levačkou a právě levá noha je jedna z jeho slabin. A kvůli tomu je ve vápně občas trošku až moc čitatelný. Ale přesto dal v letošní sezóně například více gólů než Neymar, Dybala nebo výše zmíněný Benzema. Takže jeho čísla mluví sama za sebe. Každopádně tohle byla první sezóna, ve které Morata vstřelil dvojciferný počet gólů v lize. Samozřejmě důležitou roli hraje i fakt, že nikdy nebyl útočník číslo 1. Každopádně je rozdíl dávat góly z lavičky, a když jste útočník číslo 1, leží na vás tíha celého týmu. Takže bude otázka, jak se dokáže Alvaro vypořádat s novou pozicí a zvýšeným mediálním tlakem, protože pokud se Chelsea nebude dařit, tak se nebude ukazovat na Pedra, ale právě na Maratu. A vzhledem k jeho částce, pokud nebude dávat góly, tak první, na koho se bude ukazovat, bude právě Morata. A největší otázka bude, jak se s tímhle tahem nebo tlakem on dokáže vypořádat. Z taktického hlediska je to skvělý tak, protože se dokonale hodí do Conteho systému. Morata je breakový typ hráče, který ale i přes svou postavu je silný v kombinaci, což je pro Conteho systém taky hodně důležitý, protože na jednu stranu Chelsea hraje na protiútoky, ale spoustu týmů se zatáhne, takže nestačilo by jenom kladivo, který posadíte do vápna a tím pro něj hra končí. Morata si dokáže stáhnout do hlouběji do středu hřiště, nemá s tím problém a zároveň důležitý faktor, na který chtěl upozornit, že on dokáže pracovat i bez míče. Je to pracovitý typ útočníka, který dokáže napadat a nemá s tím žádný problém. Nemá problém pracovat pro tým, podobně jako to neměl Diego Costa, což
což je jeden z faktorů, který byl podle mě taky hodně důležitý, když Conte vybíral novýho útočníka. A co se týče ofenzivní části, tak jsem si všiml u hry Mojaty jedné taky vlastnosti nebo herního aspektu, který dlouhodobě a často využívá. On vzhledem k tomu, že je to pravák, tak si rád zbíhá do levého křídla nebo na levý křídlo a následně zasekává míč do středu hřiště a potom samozřejmě pravačkou střílí buď na vzdálenější nebo přední tyč. Každopádně je to, neřekl bych, že je jednonohý hráč, ale má mnohem silnější pravačku, z čehož právě vychází tyhle výlety do levého křídla. A jsem zvědavý, jak si dokáže sednout s Hazardem, protože Hazard se pohybuje uprostřed hřiště nebo na levém křídle a mohl by být hodně zajímavý spolupráce těchto dvou, protože pokud Morata půjde do levého křídla, tak se Hazard může stáhnout do středu a můžou si vyměnit pozice. Zároveň celkově, protože Morata je silný v kombinaci, tak jsem zvědavý, jak bude fungovat jeho spolupráce s Willianem, Pedrem, Fabregasem a nebo už výše zmíněným Hazardem. Co se týče dalších taktických variant, tak jsem se držel rozestavení 3-4-3, který Conte využívá, no, respektive moc jsem se ho nedržel, ale vycházel jsem z něj. A vzhledem k tomu, že už v minulém videu s Rudigerem jsem vysvětloval, jakým stylem by Chelsea mohla fungovat v následující sezóně, tak to teďka v tomhle videu s Moratou nechci zase opakovat a spíš se zaměřím na způsoby, respektive dvě varianty. Jednu, jak může Conte změnit sestavu a celkově manipulovat se sestavou, pokud bude chtít dotahovat výsledek, to je první varianta. A druhou je, jak naopak udržet výsledek. Takže teďka se pojďme podívat nejdřív na tu první, u který budeme mít dvě varianty. Jednou z nich je nasazení Michiho vedle Moraty. Vznikl by takový ofenzivní hybrid, který nechci úplně nazývat, jak by se to rozestavení mělo pojmenovat, protože je to hybrid. Je to zkrátka ofenzivní hybrid, který může fungovat, pokud potřebujete dotahovat výsledek. A pokud se bavíme o dotahování výsledku, tedy ofenzivnější hře, samozřejmě v sestavě nesmí chybět ani Fabregas, takže toho tam taky můžete vidět. Ale upozorňuji zase, není to rozestavení, se kterým Chelsea bude nastupovat od začátku. To rozhodně ne. Ale je to rozestavení, který můžou použít v průběhu zápasu a vychází to zase z rozestavení 3-4-3. Jenom jsem vybral Luise jako stopera a dal jsem do útoku Michiho a poupravil jsem role ostatních hráčů podle tohohle rozestavení. Každopádně je to hodně podobný a vychází to z rozestavení se třemi obránci. Druhou variantou je nasazení Williana, čímž se pod Moratou vytvoří pozorotová trojice Hazard, Pedro, Willian. Může to připomínat, nebo respektive připomíná to rozestavení 4-2-3-1, ale samozřejmě je to zase ofenzivní hybrid, jo. Teoreticky by Chelsea mohla nastoupit s totožnýma hráčima klidně od začátku v rozestavení 4-2-3-1. Ale v tomhle případě je to zkrátka ofenzivní hybrid, kde je pod Moratou trojice Hazard, Pedro, Willian. Z prostředka hřiště kontroluje tempo Fabregas. Ale můžete vidět, že například oba krajní obránci nejsou krajní obránci, ale pořád jsou na pozici wingbacku. Takže proto je to tenhle ofenzivní hybrid. A zase, je to rozestavení, který je na dotahování výsledku a není to něco, s čímž by Chelsea mohla nastupovat od začátku. Mohla by se stejnýma hráčema, ale museli by se poupravit jejich taktický výkony a pozičně by se museli posunout trošku níž. Připravil jsem se i variantu na udržení výsledku. V takovém případě by Conte stáhl ze hry Pedra a nahradil ho defenzivněji laděným Matičem. I v případě, pokud by Matič odešel, tak jsem si připravil variantu s Luisem, aby jsme měli obě dvě možnosti a potom to neskončilo na tom, že Chelsea nemá extra defenzivního záložníka. Každopádně, podstatný na tomhle je, že nasazením extra defenzivního záložníka zajistíme ochranu navíc pro stopery a zhustíme střed pole. Dalším tahem, který bych udělal, je stažení Hazarda, kterého by nahradil Willian, který je mnohem pracovitější a při bránění efektivnější. Takže bychom zajistili takový hlubší blok, kde by byly v útoku vlastně jenom Morata s Willianem, s tím, že Willian by byl trošku staženější a hodně zhuštěný střed pole. Ale jeden důležitý faktor, nesmí to být o tom, že se jenom hráči stáhnou před vlastní vápno. Nesmí to být pasivní odpor, protože potom by to měl soupeř až moc jednoduchý. A je tam důležitý, aby pořád tam byla ta možnost protiútoku. Aby pořád se snažili nějakým způsobem
dát dula navíc. Samozřejmě, ne za každou cenu, ale aby tam pořád super cítil tu možnost, že může kdykoliv inkasovat gol. A právě proto jsem nechal u obou krajních obránců šipky směrem dopředu. Samozřejmě stáhnul jsem je, protože priorita je udržet výsledek, ale nesmí to být jenom u tom udržení výsledku, protože už teďka vidíte, že trojice středních záložníků je čistě defenzivní, takže je potřeba, aby aspoň po těch krajích plus dvojce Willian Morata dělali soupeřům problémy. Moratu v přestup hodnotím určitě jako pozitivní a správný přestup pro Chelsea, protože je to útočník, který je prověřený Itálií i Španělskem, jak v Juventusu, tak v Realu střílel góly. Má dostatek zkušeností, ale pořád je ještě mladý, což je taková úplně ideální kombinace. A nechcete hráče, který je až moc starý, zároveň nechcete hráče bez zkušeností, takže tohle je taková ideální kombinace. Ale mám tady jednu věc, který bych se být fanouškem Chelsea možná trošku obával, protože Morata nikdy nebyl útočník číslo jedna. Na jednu stranu to vypovídá o tom, že nebo z toho důvodu nestřílel tolik gólů, ale zároveň na něj nebyl nikdy ten hlavní tlak, on nikdy nebyl ten main man, jak říkají Angličani, nikdy nebyl ten hráč číslo jedna, na kterým leží odpovědnost celého týmu. A tohle není úplně jednoduchý, protože on dával góly, když byla tíha na Tevezovi nebo na Ronaldovi, ale otázka je, jak se dokáže vypořádat s tím, že ta tíha bude na něm, že on bude ten hlavní hráč. To je asi takový nejdůležitější.